Dnes uhačkujeme tuhle ženilkovou plišovou kuličku. Co k tomu budeme potřebovat? Buď takovéhle chrastítko, nebo takovéhle. Dále výplň, pinzetu, nůžky, jehlu, značkovač, háček, přízy, zapalovač. Tak a jdeme na to. Já mám háček 4 mm. Uděláme magický kroužek. A do magického kroužku uděláme 6 krátkých sloupků. Já první nikdy nepočítám, takže jedeme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stáhnu a do prvního udělám krátký sloupek. Označíme značkovačem, teď je to začátek řádku. A do každého oka budeme hačkovat 2 krátké sloupky. Tak. V dalším řádku budeme rozšiřovat jedno oko. Takže do prvního oka uděláme krátký sloupek, dáme tam značkovač, aby jsme si označili začátek řádku. Do dalšího hačkujeme 2 krátké sloupky, zase 1 a 2 krátké sloupky do jednoho oka. A pokračujeme do konce řádku. Tak. 4. řádek. Budeme hačkovat 2 krátké sloupky a rozšiřovat. 1, 2 a 2 krátké sloupky do jednoho oka. Zase 1 krátký sloupek, 2 krátký sloupek a rozšiřujeme. A pokračujeme do konce řádku. Dále 4 řádky budeme hačkovat bez změn a bez rozšíření a bez upírání. Takže sloupek do sloupku. Hačkujeme takovýmhle způsobem 4 řádky. 5., 6., 7., 8. řádek. Tak, máme uhačkovaných 8 řádků. Teď si je spočítáme. Tady máme magický kroužek, takže 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8. řádek. A jedeme hačkovat 9. Takže uděláme 2 krátké sloupky. Druhý. A budeme ubírat. Zase 1., 2. a ubírat. A pokračujeme do konce řádku. Tak, máme hotovo. A teď si dáme trošku výplně. Takhle hezky roztáhneme. A vložíme chrastítko, pokud máte tohle velký. Když máte tohle malinký, tak můžete až v tom dalším řádku. Tady, aby se jenom vešlo a hezky se zabalilo do výplně. Tak a hačkujeme dál. Zase 1 krátký sloupek. A budeme ubírat. 1 krátký sloupek a ubírat. Pokračujeme takhle do konce řádku. Tak, máme dohačkovat do konce řádku a teď ještě trošku vyplníme naši kuličku. Nevyplňujte ji hodně pevně,
protože pak to chrastítko nebude moc slyšet. Tak. A jedeme poslední řádek a to budeme ubírat až do konce řádku. Tak, máme dohačkované do konce řádku. Tak, aby se nám příze nerozpadla. Tak ještě vezmeme výplň a dovyplníme. Teď vezmeme jehlu a stáhneme tady tu díru. Máme hotovo. Doufám, že se vám líbilo moje video a kdybyste něco chtěli uhačkovat jako další nebo máte nějaký skvělý nápad, tak mi napište do komentáře a já zkusím něco vymyslet.